Tak, jedeme za Bomberem. Kdo je Bomber? Bomber je Dominik Novotný, zlínský rychlonožka. A jede tady za náma, protože ho budeme učit naši filozofii, naši techniku, jak my si představujeme skákání, a myslím si, že Dominik na to moc připravený není. Myslím si, že tady půjdeme triky a tak, ale my půjdeme strašný základy. Strašné drily. Strašný základ. To! Cože? Jed, pojď! Stůj, ty prostě furt všechno, vole, bys dělal jako co nejrychleji, já tě nechci vidět jako třeba nebo tak. Čau. Ahoj. Tak zdarec, už jsme tady konečně s Dominikem, a.k.a. s Bomberem. Ahoj, ahoj. Dome, mě by zajímalo, proč tu dneska teda si a co od toho čekáš. OK, a ahoj ještě jednou, zdravím všechny. A jsem tady kvůli tomu, že by mě víc zajímalo jakoby správná technika toho švihadla, protože když skáču, tak si nejsem úplně jistý, jestli skáču správně, což si myslím, že by mělo být podle mě důležitý, protože to jsou prostě basicy a na těch to všechno stojí. Takže hlavně jakoby pro ně jsou důležité základy a jestli správně skáču a tu techniku mám správnou. Tyhle, Bomber jede, yes. Bomber ví, dobré, jo, yes. To zní dobře. Okay. Já bych ještě jako tady vsunul, že prostě Dominik chce s náma spolupracovat a my chceme spolupracovat s ním, tak mu chceme předat naše zkušenosti, aby věděl prostě co a jak, aby znal základní techniku, jak vám mohl radit a tak podobně. Takže proto jsme i vymysleli vlastně tady ty scénáře, co ho budeme učit, kolikrát tady bude jezdit a tak. No, jestli chceme spolupracovat, jestli on chce s náma, a my s ním to se uvidíte prostě, jestli si sedneme vlastně. Takže máme jako první, máme nastavení délky, protože to je, to je kruciální. Je to crucial part prostě pro všechny lidi, takže to si projdeme určitě, nastavení délky. Časté chyby začátečníků, protože to jsou vždycky jako nějaké společní jmenovatele, prostě co ti lidi dělají. Držení těla tady máme. A dále rady to je něco pro Dominika. Yes. Jo, to je pravda. Rady do začátku, low impact, pohyb rukou, to si potom vysvětlíme dále. Další věc bude rozcvička a časté zranění, pač už prostě jsem viděl, jak jsi tady naběhl, tyba už si začal skákat jeden bomby. No a potom se vrhneme na ty základní techniky a nějaké jako bereme to ještě jako základní prostě footwork. Potom co následuje jakoby dál po tom tréninku, jako jestli nějaké uvolnění nebo prostě stretching něco. A chtěli bychom si změřit prostě tvůj baseline na skákání s nožmu a na střídání nohou. Možná si asi to dám taky. No to je za mě asi vše. Za tebe tež. A tebe tež? Za mě taky. Okay. Tak a teďka bys měl taky vědět, že ještě se to upravuje i podle toho, kam to švihadlo dopadá. Jo, to je podle mě jako super věc. Zhruba, řekněme, jeden až dva. Ale lidi prostě nejsou takový, že prostě oni vůbec neví. Takže prostě za mě jako mírně pod ramena jsou začátečníci. A potom čím větší máš skill, tak tím to snižuješ. Začátečníci dělají dvě chyby, jo, a tam prostě vzniká potom nápor na kolena a není to prostě pro ně zdravé. Je tlumit a potom by se odrážet. Jo, že dívej, no přesně, ukaž to ještě jednou. Ty si fakt jedeš strašně moc to svoje, ale prostě my jsme založeni na něčem jiném. Prostě já bych fakt taky byl strašně rád, kdybys natočil nějaké video, jak prostě piluješ s nožmo. My celkově ta naše filozofie není jenom prostě skákání přes švihadlo, my prostě cvičíme k tomu, prostě snažíme se mít jako zdravé tělo. Tím, jako, že jsme z toho sportu, tak ať vole, máme úplně nadupaný dvojšvih, ať máme nadupaný vole prostě snožmo střídání, ať nás prostě v tomhle nikdo jako nezboří. Yes. Jako za nás. Jo, za ne, nás jasně, bychom měli být prostě
vyšperkované, jo, prostě. Ty základy. Přesně. Jo. To snožmo je prostě důležité. A já taky máš prostě v sobě, máš robota, a udělej s ním něco. Tvůj robot jezdí furt to stejné. Tvůj robot prostě a chytne. Cože? Počkej, to byl ten, to byl volem mikrák. Hej, prostě nový člověk, ne, mi přijde, on jakože, nebo úplně jako jiný, když skáče teďka. Já třeba řeším, i když skáču, jestli mi jdou třeba kolena k sobě. Zkusíme mu tam přidat ten meziskok. A zrychli, normálně, bez meziskoku. Ajej. Nejezdí tak rychle. Ej, prostě, stůj. Ty prostě furt všechno, vole, bys dělal jako co nejrychleji. Ano. Já tě nechci vidět jako třeba nebo tak. Že je vlastně přeskakování z jedné nohy na druhou, ale tím způsobem, že tě někdo jakoby tahá za takovou, jakože jsi taková loutka, že tě někdo prostě tahá za to koleno. Nahoru. Jo, to je ono, prostě. Tak je sebevědomý Dominik, vole. Co se jede? Jeden baseline, což je minuta na max, pojedeme to s nožbou a potom se pak odhodnou nějaké věci, tak mě zajímá, kolik umery to zaskáčí. Myslíš, že dá přes 2 kila? Myslím si, že ne. Tak jo. Pojď, 5, 4, 3, 2, 1, čas. Dobré, baseline 2, střídání nohou. Děkuju. 3, 2, 1, čas. Dobré, tak my už jsme na konci trenálu, bomber nějak odskákal, bylo to jako celkem náročné, bylo toho strašně moc. Jaké to bylo? Doporučuješ, jo? Doporučuju a zároveň je to fakt jako nechutná věc, ale prostě pokud se chcete posouvat, tak je to prostě důležitý, takže prostě je to užitečná věc. Nebo my to změříme za měsíc znovu. Jo, je to za měsíc, každý měsíc znovu a děláte potom nějaké výsledky, no. Ale je jako fakt dobrý, jakože věřím, že prostě sám si to, jako tím, že máte informace teďka a ví, co zlepšovat, tak je podle mě jako šikovný na to, že prostě za týden nebo 2 týdny nám volá, ej, zlepšil jsem všechno. Yes, bude to tak. Ne, tak ono je důležitý prostě, že? Ono je důležitý a vědět ty vaše slabiny a prostě a chápeš, když prostě víš, co tě nejde, tak to prostě potom zdokonaluješ a tím se posouváš, prostě ta tvoje nekomfortní zóna je prostě důležitá. A je to prostě potřeba drillovat. Yes, sir.
Tak jsme. Čau. Čau.